Tak já vás všechny zdravím. Design Blok je v plném proudu a já jsem na první akci salonu Petry Měchurový, kde vlastně uvidím limitovanou edici, kdy se Petra spojila se značkou Odivy, takže já jsem moc zvědavá. Hlavní téma dnešního večera je srdeční záležitost, proto jsem si s tebou vzala i červený bubble drinky a červenou sukínku, abych zapadla. A to bude i moje hlavní otázka na všechny hosty nebo přítomní lidi. Tak jdeme mrknout. Tak já tady vedle sebe mám svoji oblíbenou choreografku Angie, ahoj. Ahoj, čau. Řekni mi, co se tady bude dít. Tak dneska vlastně uvidíme novou kolekci Origin. Uvidíme spojení Petry Měchurový a Ivy Burkertový a uvidíme nějaký jako taneční vystoupení. Boys and girls across the world, put it on our dancing shoes. Going to the discotheque, getting high and getting wrecked. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. Jaká je tvoje srdeční záležitost? Moje srdeční záležitost je tanec. Já jsem věděla, že to řekneš. Takový nečekaný je to tanec. Moje osobní srdeční záležitost jsou děti a moje práce. Tak moje srdeční záležitost, když jsme tady vlastně v kadeřnickém salonu, jsou samozřejmě vlasy, protože já se nejvíc sexy cítím, když mám ty vlasy umytý. Moje velká srdeční záležitost je cestování, lidi, který mám ráda, dobré jídlo. Moje srdeční záležitost je můj volný čas hlavně, protože my hodně pracujeme s blogem a mám i svoji normální práci, takže jít někam na koncert nebo teď, když se děje design blog, tak prostě na takovýhle akce, jako se tyhle, tak to je prostě pro mě úplně nejlepší věc. Tak já už vedle sebe mám Petru Měchurovou. Dobrý den, Petro. Dobrý den. Já se vás zeptám, celý ten projekt, vlastně, že máte limitovanou edici čelenek pro Design Blok, byl váš nápad? Tento nápad vzniknul díky Design Bloku, protože Design Blok nese název Svoboda a my to máme jako Svoboda srdce a ze srdce, co vychází, jsou naše nápady. A tím, že děláme vlasy, že jo, tak k tomu patří i doplňky vlasový. Tak prozradíte mi, jaký designéři se podíleli na tvorbě čelenek? Tady máme čelenku od VR Nobody, ty nám dneska tady budou hrát. Tady je Olo Křížová čelenka, to je vlastně její logo taky. Tady máme čelenku Origin, to je logo naší nové kolekce. Tady je čelenka od Ivy Burkertový z Odivy a tady je čelenka ode mě. A tady je zase jiná forma čelenky Origin. Tak jo, já si myslím, že to byly vyčerpávající informace, děkuju moc. Taky děkuji. Oh, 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 o